Dobrý den, dámy a pánové, začíná další předzápasový magazín Nastínadla TV. Tentokrát se budeme věnovat nedělnímu utkání s Jihlavou, které na Stínadlech začíná v 17:00. K tomuto utkání jsme vyspovídali nového trenéra A mužstva Zdeňka Šťastného, obránce Milana Matulu a také záložníka Petra Dolejše, který v Jihlavě několik let působil. Přijďte v neděli na Stínadla podpořit žlutomodré barvy. A čeká vás už v neděli zápas s Jihlavou. Máte za sebou dva tréninky s mužstvem, takže jak jste ho stačil zatím poznat? Tak poznat krátce samozřejmě, protože jsou to jenom dva tréninky, nebo respektive dva dny tréninkový. Zatím nemůžu říct nic bližšího, mužstvo pracuje, to jsem moc očekával. Určitě je tady kvalitní mužstvo. Je taky vidět, že trošku na ně zapůsobily ty poslední prohry, že psychicky to mužstvo na tom není úplně nejlíp. Ale takový je život, teď nás čeká další soupeř a my se musíme maximálně připravit a soustředit na to, aby jsme ten zápas zvládli. Čeká vás Jihlava, která je zatím velkým překvapením ligové soutěže. Souhlasím. Jihlava předváděla výborné výkony, dosáhla vynikajících výsledků, některé zápasy přišla, měla je vyhraný. Dokázala vyhrát Boleslavi, remizovat na Slávii, když vedla, remizovala v Liberci, prohrála jenom v Brně, takže určitě nás nečeká nic lehkého, ale my v tuhle chvíli se nemůžeme dívat, kdo nás čeká, my se musíme soustředit hlavně na náš výkon. Co bude potřeba nejvíc zlepšit v té teplické hře, když jste určitě viděl ty předchozí teplické zápasy? Znovu říkám, některé zápasy, zrovna ten první třeba byl výborný z Boleslaví, ale na mostu je vidět, velká nervozita teďka, málo sebevědomí, to si myslím, že je ten nejdůležitější problém, protože v momentě, kdy pak hráči nechtějí hrát, začnou se schovávat, tak samozřejmě je to problém nejenom v Teplicích, ale všude. No ale my se hlavně musíme připravit na to, jaký hlava hraje, co hraje a tohle eliminovat, protože jsou neskutečně silní v protiútocích a na to si musíme dát hlavně pozor. Zatím velkou pozornost budí v jihlavském dresu také Stanislav Tecl. Budete se muset i nějak speciálně připravit přímo na něj? Nemyslím si jenom na Tecla, určitě je to vynikající hráč, nakonec dostal se do národního mužstva teďka, nebo do výběru, ale je tam Koloušek, jsou tam další hráči, je tam Vaculík a tak dál, i když Junger hrát nebude, Masopus z pravé strany, mají kvalitní mužstvo, kvalitního trenéra, takže nemyslím si, že to bude jenom o Teclovi. Můžou diváci čekat nějaké velké změny v sestavě, nebo na to je ještě čas? Tak jednak je na to ještě trošku času, ale nemyslím si, že by diváci měli očekávat v tom prvním utkání nějakou revoluci nebo nějaké převratné změny. Myslím si, že ne, na to bude v průběhu toho podzimu a v zimní přestávce potom dost času. Znova říkám, hráči to mají všechno ve své moci, aby dokázali, že sem patří. Jak byste chtěl pozvat fanoušky na nedělní zápas? Podívejte se, kdo na fotbal chodil, tak já si myslím, že přijde, určitě bych je chtěl pozvat, hlavně bych je chtěl požádat, aby nám pomohli v tom těžkém zápase a doufám, že nebudou zklamáni. Tak už v neděli vás čeká zápas Jihlavou, nováček soutěže, který už pozbíral ale velké množství bodů. Určitě, tak Jihlava je, si myslím, že velký překvapení toho začátku ligy, uvidíme, jak se jim bude dařit dál, ale určitě ze začátku nazbíral spoustu bodů a myslím si, že jsou teďka ve velký herní pohodě. Čemu to přičítáš, tenhle ten jejich herní vzestup, nebo tohle to, jak se jim daří? Je to třeba zkušený trenér Komňacký, nebo prostě ta sestava si sedla? Tak určitě asi to bude obojí dohromady. Trenér Komňacký jim dal nějakou tvář, určitě asi jim to sedí s hráčema. Na druhou stranu, jak říkám, je to nováček ligy, spoustu týmů ještě neví pořádně, co od nich čekat, i když teďka už pomalu začínáme tušit, jakým způsobem hrajou. Hlavní nebezpečí asi tkví ve střelci Stanislavu Teclovi, který už má na kontě hodně branek. Má na kontě hodně branek, i v novinách trenér Bílek se o něm zmínil, že mě uvažuje, má fantastickou formu a je to jedno z největších nebezpečí hlavy. Takže budete si muset dát hlavně na něj pozor. My si budeme muset dát pozor na celou Jihlavu, mají tam výborný hráče, ať už uprostřed Venca Koloušek, teďka je upřená pozornost na Tecla, který mu se daří, střílí branky, ale my asi budeme muset nejvíc koukat sami na sebe a Jihlavu do ničeho nepustit a nenechat je hrát její hru. Už dlouho čekáte na výhru, takže teď už asi konečně to budete chtít zlomit na domácí půdě. Tak my už to chceme zlomit delší dobu, bohužel se nám to nedaří. Pořád ty výkony nejsou optimální, nedaří se nám střelit první branku a já věřím, že za podpory diváků tady domácích se nám to podaří teď a odpíchneme se k lepším zítřkům. Tak vás čeká už v neděli zápas s Jihlavou, ty jsi v Jihlavě působil, takže je pro tebe překvapení, jak se jim zatím daří jako nováčkovi v lize? Tak asi překvapení to je pro všechny v lize, ale ukázali, že mají kvalitní tým a
a dávají góly, což nám se nedáří. Mají velký počet bodů už. Myslíš, že tam hraje velkou roli zkušený trenér Komňacký, nebo třeba i to, jak si sedl kádr? Tak asi určitě mají kvalitního trenéra. Jak jsem povedal, dáří se dávat góly a prostě Teckýk je ve výborné formě a prostě doufám, že tady porazíme. Můžeš třeba poradit spoluhráčům, jak vyzrát na Stanislava Tecla, kterému se v letošní sezóně nebývale daří? Tak Standovi se narčili ven druhý lize, ale prostě je to těžký, prostě teď Standa má dobrý výměr ve vápně a dokáže to proměňovat, takže těžko poradit, asi důsledního hlídat a asi nic jiného poradit nejde. Už jsme zmínili, že jsi v hlavě působil, takže jsi s někým z týmu v kontaktu? Jo, funguji s Tlusťochem, takže to bude trošku vyhecovaný. Takže už nějaké hecování proběhlo, nebo teprve proběhne, a nebo si to necháš až po zápase, když by byla výhra? Tak asi, jak jsem povedal, s Tlusťochem si často voláme a nějaké hecování už trošku bylo a asi bude, ale prostě doufám, že my je porazíme a ať něco proběhne. To čekání na výhru už je hodně dlouhé, takže už to asi za každou cenu chcete zlomit doma. Tak nám už hlavně nic jiného nezbývá, prostě už musíme zvítězit, protože ta série bez výhry už je dlouhá. Prostě jak jsem povedal, teď hrajeme doma, nic jiného než tři body nebereme.